Připravte se na další smršť a nálož muziky z 90. a milénia na Rádiu Kiss. Podíváme se, jaký byl hudebně rok 2004, co všechno se hrálo. A na výběr muziky tady budu mít další vzácnou pomocnici. Ahoj, já jsem Marta Jandová a jsem hostem v Disco příběhu. Moc se na vás těším, až se uslyšíme. Čau. Nenechte si ujít další Disco příběh, pětihodinový hudební speciál. Disco příběh Rádia Kiss a Martin Hájek. Už tento pátek od 19 hodin.